Dobrý den, dámy a pánové, takže chtěl bych zhodnotit tom velice stručně minulý rok. Byl opět úspěšný, bohužel. Takže po třetí po sobě jsme byli velice dobře úspěšní. Nebudu rozvádět to poslední utkání, to se nepovedlo, ale to je pryč už a nemá co o tom dále mluvit. Jenom řeknu, na ty tři roky jsme umožnili 10 lidem odejít do první ligy, což je náš velký úspěch. A zatím se podařilo díky trenérovi, který opravdu typuje už od dopředu místa, která by mohla být potřeba v Líšni a bere na ně další hráče, vychováváme, tím neoslabit mančat, abychom mohli mít starost o sestu, to se myslím asi. No, takže jenom řeknu, že můj problém je teda, abychom si neusnuli na vařínek, protože deváté, druhé a čtvrté místo je vynikající, že jo? Aby si nezvykli celý oddíl na to, že to je běžné, že to bude lidský, s toho mám jedné obavy. Myslím si, že nic složitého v Líšni tady není, nefunguje, nic špatného není. Zatím máme vedení, došlo ke změně ve vedení mužstva, to řekl potom Asterer. No, hráči, to jsme říkali, kaučíci, kteří máme nové, které jsme naradili. Takže v podstatě bych řekl další ročník, který nás čeká, měl být podle mě zase zhruba aspoň toho sedmého místa, abychom se umístili, abychom nebyli zase někde propadli. Co se týká toho, co zajímá nejvíc, tak to je finanční situace, tak samozřejmě to je složitá. Energie rostou nahoru, jak to nechci ani komentovat, jak funguje. Posílají neustále jednoví ceníky všichni a dál, autobusy všechno jde nahoru. Zvládáme to a tím nemáme obavy z toho půlročním projektu, to máme skoro jisté financování. Díky tomu, že za prvé CVN a část vedení za věci zdarma. Hráči jsou taky, řekl bych, na nižší úrovni pracovat, než jsou v těch hodinech. Takže nemáme obavu, bychom zvládli tento půl rok naprosto v klidu, tak to řeknu. No, no ostatní máme potom už až dotaz, nebo trenéři a dál. Děkuji panu předsedovi. Paní vedoucí Musla Degmar-Valová se k námi spojí bývka. Prosím. Dobrý den. Jsou to všechno věci, které se udály, byly zveřejněny na našem webu. My jsme na základě ukončení smlouvy dál nepokračovali s Davidem Krškou. V podstatě stejný případ byl u Martince Tutua, který měl smlouvu také jenom do konce sezóny, takže nebyla ta smlouva prodloužena. Z dalších odchodů jsou tam samozřejmě ty, které jsou takové hořko-kyselé, protože ty kluky máme rádi a přejeme jim, aby se někde uplatnili, ale samozřejmě nás mrzí, když nám odejdou. Takže pro nás asi takový odchod znamenal Jaroslav Málek, který odešel do Karviné, a Ondra Ševčík, který odešel do Hradce Králové. Moc jim přeju, aby se jim dařilo. Tak stejně po zimě i těm té trojici, která jim předcházela, sledujeme je a jsme nadále v kontaktu, což mě moc těší. No a na to samozřejmě musím navázat příchody. Samozřejmě je potřeba ty hráče nějakým způsobem nahradit. Jak se to povede, to samozřejmě ukáže až čas. Ale přišel nám za Ondru Ševčíka mladý nebo mladší stoper ze Slovenska, Adam Lacko, který už s námi trénuje a odehrál s námi přípravná utkání, takže by snad mohl být perspektivním hráčem do dalších zápasů. Potom jsme udělali příchod na postu brankáře, kdy jsem zapomněla, že skončil díky svým vojenským povinnostem, protože je voják z povolání, Honza Vítek, a bohužel tohle povolání se časově neslučovalo s tím, aby trénoval v druhé lize, takže bude dál nějakým způsobem působit ve svým rodišti, což je Kostelec na Hané.
a za něho jsme sehnali náhradu, což je mladý Tomáš Weiner, který přišel z Jablonce, má dokonce i prvoligový nějaké zkušenosti. Takže odchytal a zúčastnil se přípravy, odchytal přípravní utkání. No a pak, co se týká příchodu dalších, tak je to Pavel Vanda z útoku, který vlastně se nabízí jasně potřeba k Martinovi Ziklovi sehnat dalšího útočníka. Pavel taky s náma už trénuje, hrál přípravné zápasy, vypadá, že se v tom mužstvu nestratí. A pak tam máme dva mladý dorostence nadějný, Dmitro Džupeňuk a Matyáš Ferlaj, kteří nějakým způsobem budou potřebovat asi zřejmě čas, aby se adaptovali na dospělý fotbal, ale vypadají velice, velice slušně. Doufám, že jsem na nikoho nezapomněla. Jo, pardon, zapomněla jsem. Do středu zálohy přišel Adrián Čermák, který už u nás působil před svým odchodem do zbrojovky. U Adriána se známe, takže je to takový spíš navrátilec. A potom Pavel Sokol, krajní záložník s Chrudimi. Zase ten stejný případ, jak jsem říkala, trénuje s námi, přípravný období absolvoval celý, takže... A z hostování z Žižkova se vrátil Gi Reteno Elekana, který půl roku hrál na Žižkově a teď ho máme zase zpátky. Děkuji za srovnání hráčů. No a štafeta přijde k panu premiérovi. Pan Balechovič nám řekne své pocity před týden, necelý týden před startem. Pocity. Vždycky jdete do té soutěže s obrovským očekáváním, jak se ta soutěž bude vyvíjet. My zase tam chceme vstupovat s obrovskou pokorou, protože dva roky jsme se pohybovali na špici a ono je to hrozně těžké udržet, pořád tu výkonnost. Naši diváci by nás tam rádi viděli, my se tam taky rádi vidíme, ale opravdu mužstva, které se loni zachraňovali, tak se z toho poučili, budou tam silné Bčka, takže opět jsme v očekávání, jak se to bude vyvíjet. Je důležité chytnout začátek, ale bohužel tam jsme si nevybrali moc šťastný los v podobě těžkých zápasů. Ono se to samozřejmě musí odehrát, jo, ale jedeme hned na Duklu, která nic pro nich jiného neexistuje, jenom postup do ligy. Varnsdorf, myslím si, že přípravě neprohrál, kde proháněl ligové manšafty. A jedeme na Vlašim, kde se nám dlouhodobě ve Vlašimi nedaří, takže máme hodně těžký los, ale chceme se s tím nějak poprat a určitě chceme se vyhnout nějakým tím starostem v soutěži. Děkuji za úvodní slovo. Nový kapitán Michal Ježávek nám něco řekne o kabině. Dobrý den, tak změn bylo hodně v kabině, co se týče hráčů a tak dále, ale myslím si, že přišli mladí a i zkušení hráči do kabiny, zapadli velmi dobře, jak Adrián Čermák, tak to už je odzkoušený, zapadl dobře Pavel Sokol, Panda, mladí dobře naskočili z dorostu, takže si myslím, že ta kabina je zdravá a odhodlaná uspět a navázat na dobré výsledky v sezóně. Samozřejmě jsme si upletli velký bíč za ty dva roky na sebe a uvidíme, na co to bude stačit. Děkuji. Pánové, teď přijde na vás řada. Kdo chce první zahájit diskuzi? Tak ještě, než si to rozmyslíte, tak ještě Rauka řekne aspoň, co se vás bude týkat. V podstatě to zůstává stejně jako loni. Akreditace nebude na všechno, ale bude prostě jako na každý zápas váš. Chodit se bude opět i tímto, jak jste chodili loni. Místa jsou tam na té novinářské tribuně, kde vám ty místa určím. Neexistuje stále mixzona, takže po utkání bude zde tiskovka z Kraniary a na závěr přivedou dva hráče. No a teď zpět tedy k dotazům.
Nebo to skončí? Tak to je bylo zprávo. Dovolím začít a zeptám se Michala, pan trenér už to naznačil, kdy vás čeká náročný start, kde je vlastně úplně první, kdo otevřete tu sezónu profesionálního fotbalu proti jednomu z největších favoritů a ještě před televizíma obrazovkama, tak jak se na ten zápas těšíte. Jo, tak určitě po tým náročný přípravě letní, kdy jsme zabudovávali hráče a my jsme si zvykli na sebe, tak určitě to natěšení je a jsme dohodlaní uspět, no. Takže asi tak. Děkuji. Připomat ráda na lavíce soupeře, je to nějaká taková atrakce? Ne, tak to vůbec, jako že by jsme byli nějak z toho s pana rady úplně bav, to určitě ne, my se díváme jenom sami na sebe a na náš výkon. No a Rada také není příliš nadšený tímhletým losem, jak říkal, že oni sice vyhráli poslední zápasy, nebo vyhrávali většinu těch zápasů, ale novinář řekl, že se toho zápasu tady docela obává, protože že příprava a mistrát je naprosto rozdílná událost. Jestli tady ještě můžu navazovat na pana trenéra, aby se po těch možná v počátku trošku rozpačitých výsledků přípravě v závěru si to hodně vylepšili, tak co říkáte na ty poslední výsledky, mám na mysli hlavně remízu ve Zlíně a pak tady víkendový vítězství ze Slávy. My jsme letos zvolili takový model, že chtěli jsme se vyhnout mužstvům z těch nižších soutěží, protože jsme věděli, že nás čeká náročná soutěž, na to jsme se chtěli připravit s náročnýma soupeřema. Myslím si, že ten první zápas se Skalicou bylo vidět, že Skalica začíná první ligu, byl nováček první lize o 14 dní dřív, že byli trošku dál, pro nás to byl první zápas. Pak jsme dominovali se Slovanem Bratislava, myslím si, že jsme dominovali s Prostějovem, kde jsme zahodili jenom za první poločas 6-7 100% šancí, ale to se nám stalo i v těch předešlých přípravách, že jsme nebyli střelecky úspěšní. Asi tam věděli, proč to tak je. No a pak jsme měli tady ten blok těch prvoligistů, jak Zlín, tam si myslím od 20. minuty, od 18. minuty, že si myslím, že jsme byli i lepším ústrojem na hřišti. Ono nakonec jsme tam remizovali, tak jsem si říkal, dobrá remiza. Když vidíte, že Prostějov tam včera vyhrál, tak zase to trošičku ztrácí na tom významu, ale my jsme tam odehráli dobrý zápas, kde už opravdu jsme hráli v takovém těch 80% tak nějak, jak chceme hrát. A bylo to po týdenním soustředění, na které jsme byli v Mikulově, kde už jsme si právě ty herní věci osvojovali. Už jsme to v tom zápasu, už jsme to předávali. No a pak nás čekala ta Hostoň, kde se to tak nějak vyvrbilo, že my jsme měli hrát nejdřív se Spartou. Sparta to pak zrušila na základě toho, že nový trenér už to asi nechtěl. A do toho sami ozvali ze soustředění Slavia Praha, tak jsme si řekli, že tu Slaviu chceme vzít, protože já mám tady problém s panem předsedou, protože každou poradu zahajuje, tady mi ukazuje na to, jak tady kdysi hrála Slavia, tak říkám, dobře, tak to vemem a zkusíme být úspěšnější. Takže tu Slaviu jsme vzali, kde jsme síly rozdělili a myslím si, že to nakonec to rozhodnutí ukáže až ta Dukla, ale to rozhodnutí pořád si myslím, že už bylo správné, protože všichni ty hráči, kteří můžou hypoteticky nastoupit na Dukle, všichni hráli už ten zápas a už i sami ty reakce těch hráčů byly takové, že už si aj přáli tu větší minutáž toho zápasu. Takže z Hostovní jsme se rozstřílili, tam dokonce dávali góly, co bych v životě neřekl, že můžou dát góly kluci. Bednář je tady asi 7 let, dal první gól za chlapy. Jo, Eriko Trisal z postu stopera, že jo, Gielekana. No a pak ta Slavia, víte co, jedete na Slaviu a v podstatě si kupujete lístek na Matějskou pouť, jo, nevíte, jak to dopadne, protože když mi v sobotu volal Standa Vlček, když se vrátili z Gibraltáru a sdělili jsme si tak nějak tu sestavu, kterou hrají, takže když si to přečtete, tak je to v podstatě mistrovská sestava, takže jedete s takovým obrovským očekáváním. Nám se to povedlo, kluci hráli výborně a
A teď bude důležitý ten přenos na tu Duklu. Co to udělá s tím mistrovským zápasem, to, já to nevím, ale i tento zápas může vyvolat v řadách Dukly nějaké obavy, jo, že asi nepůjdou vyloženě s tím, že ten zápas, v zápase jsou favoriti. A tady byla otázka směrovaná k panovi Radovi, já jsem viděl tu generálku s Teplicama a tam musím říct, že přínos pana Rady je v tom, že tak jak ta Dukla, když jsme tady dvakrát porazili 3-0, vždycky hrála takový fotbal, jo, že si chtěli jít zahrát, jo, drželi míč, jo, a teď tam byla prostě obrovská změna Dukly, že si nikdo nevypustil, nikdo nedovolil vypustit bránění okamžitě. Tam bylo slyšet trenéra Radu, jo, na ty jeho reakce, v podstatě 90 minut tam byly reakce. Takže v tom si myslím, že je obrovská změna té Dukly, že to bude organizované, nikdo si nic nedovolí vypustit a bude to asi zápas takový nahoru dolů. No. Dál, pánovi. Je pan šťastný, pánov, Brněnská rovna. Dobrý den, já bych se chtěl zeptat tady pana Hladiše na to, jaký je zkušenost, jestli s ohledem na ty energie se třeba zvýšil oproti minulému roku. To se pamatuje, že jste bavili, že to bylo 50 milionů korun, tak to bylo, jestli to je stejné, nebo jestli to museli v souvislosti tady s tou krizí navýšit. A potom bych se pak vypadal trvé na ještě další dotazy. Potřeba navýšit, ale nic čeho, že jo? Takže otázka je, jestli zvládneme, co máme stejný, to zvládneme určitě, a díky tomu, že ten nějaký hráče vychoval do první ligy, tak něco přibude. No ale to je opravdu smíšná té energie akorát. Takže je to zhruba stejný lehce navýšení, jestli to chápu správně. Tak 16 dnů očekávám, že může být. A potom jsem se chtěl ještě zeptat na pana trenéra, podešli zkušení hráči, kteří tady působili dlouho, pozici lídra, koho se vidíte, že by měl zastat tady tu pozici? Tak my jsme tu pozici lídra budovali taky s Ondrou Ševčíkem po odchodu Honze Hlavici. Jo. Tady takové věci, prostě já to vnímám a už díl a vždycky se ten lídr nějak profiluje a nám se ty lídři profilovali tady v Míšovi Jeřábkovi, který už je v podstatě ze Ševou, když hráli oba dva stopery, tak byl takový lídr, takový hodně tichý a skromný lídr je Paša, David Pašek, jo, který i tím svým, to svou kariérou má co tým klukům dát. Pak přišel další lídr, věřím tomu, že je Adia Čermák, který má ty zkušenosti ligové, takže ty lídry se vám tak nějak profilují, už v té soutěži, už ten prostě období, kterým vždycky se připravujeme. A pro mě ta situace už vůbec, že jsme kapitánskou pásku se rozhodli dát, já to moc neřeším s družstvem, protože já jsem věděl, kdo mi táhne mužstvo, na koho se můžeme obrátit, kdo bude taková ta prodloužená ruka, tak jsem věděl, že to je Míša, že je to Paša, takže tam ta situace byla hrozně jednoduchá. Můžete zhodnotit ty posily, jste spokojeni s tím, co přišlo, nebo přece nějaké přání bylo nevyslyšeno? Já i kdybych chtěl něco drahšího, tak s panem předsedou určitě bych měl těžké jednání. Ale ne, my víme, v jakých podmínkách my můžeme pracovat, na základě toho my vyhledáváme ty hráče a už tady pan předseda říkal, že to není, že teď by nám někdo někoho nabídnul, protože třeba co se týče toho Adama Lacka, já už ho sleduju asi rok a půl ve Slovaně Bratislava, kde on už nastupoval za A tým Slovanu, získal s nima titul, byl na hostování v Trenčíně, v ligovým, dokonce má nějaký start i za v Evropské lize proti Rapidu Vídeň. Takže jsem ho sledoval, ale bohužel tam jsme byli limitovaní jeho smlouvou, která mu končila 35. A i tady jsme pořád čekali, jestli ten Ševa odejde do Hradce, neodejde. A v podstatě jsme si plácli, když ten Ševa odešel, protože Adam chtěl jít k nám, ale ten už byl prostě prověřený i vzájemnýma zápasama, i tím, že prostě ty kontakty na tom Slovensku jsou původně Slovák. Jo, a ty slovenské soutěže sleduji. Pavla Sokola už jsem sledoval asi tak rok. A to jsou takové náhody, že
Já mám každý čtvrtek poradu s panem předsedou a pan předseda mi říká jméno Sokol. Co mi říká? Já říkám, nic, sleduju ho a hrozně bych si ho přál. Jo? Takže tady byl pan předseda jako Ježíšek, že mi ho hned přinesl, že to byla taková náhoda. Pavla Mandasa jsem sledoval, už když byl v Táborsku, milý Broška, jsem o něm věděl, že takový typologický útočník, aby jsme potřebovali, to se nám taky podařilo, pan předseda to byl schopný zařídit. O Adriana Čermáka, když jsem se dozvěděl, že mu ve Zbrojovce neprodloužili smlouvu, tak jsem mu volal a on měl nabídku z Táborska. Já mu říkám, co tam pro boha budeš dělat, stavíte ve velkých levárech, stavíte barák s přítelkyní, ty vole, pojď sem. Jo, takže a tím, že to tady znal, jo, tak se nám podařilo udělat a věřím tomu, že i z Adriana je prostě hotový fotbalista, který nám hodně pomůže. Gio jsme sledovali, protože já jsem Žižkov sledoval jako trenér v těch zápasech, takže jsme viděli, jak se tam prezentuje na Žižkově. No a u Tomáše Weinera, my jsme tu měli ještě Vadima Ševčuka, my jsme si tak nějak vybírali mezi nima. To byl taky kvalitní brankář, Petr Žálka by mu zrušila smlouvu, ale nakonec jsme se rozhodli pro Tomáše Weinera, který měl obrovský zájem jít k nám i z Jablonce. Od Honzy Silného jsem měl velice dobrý reference na něho a nakonec i včera ten zápas odchytal velice kvalitně, alebo ve všech těch zápasech, který tady nastoupil, nebyly jednoduché, tak to zvládl výborně, takže nebyla to práce, jenom takové to hurá, jo, že teď prostě nám odešli hráči a teď někoho vemem, jo, že ty hráči už všichni byli tak nějak sledovaní a důležité u těchto všech hráčů, už to tady říkal Miša, je ten charakter, že my tady hodně řešíme jejich charakter a myslím si, že se nám povedlo dát velice charakterní mužstvo zase dohromady, že ten charakter zase bude hrát důležitou roli právě i v té sezóně. Prosím. Tak se na to dnes. Na doplnění, vy jste tady měli Gáče. Nemrzí vás, že se to nesešlo nakonec, že v době, kdy tady byl Gáč na trénink, tak jste asi ještě měli Ondru Ševčíka, předpokládám, že on říká, že by tady asi neměl takové uplatnění. Rázem se pak ukázalo, že by možná měl. David Gáč si to rozděl sám, jo, protože on se asi zalekl té konkurence, protože už jsme tu měli Černia Miša, Eriko Trýsal, jo, tak on si vyhodnotil, že asi přes tu konkurenci, protože já jsem hodně vsázel na jaro na spolupráci Michala se Ševou, tak si to vyhodnotil, že asi bude pro něho lepší jít za trenérem za Šustěvou do Prostějova, pod kterým byl v Senici, že ta cesta asi do té základní sestavy bude pro něho jednodušší tam než tady. A my jsme to naprosto respektovali a zase my tady pracujeme v takové přátelské atmosféře, že jsme ho prostě tady nechali trénovat, jo, on se dával dohromady, i když měl smlouvu v Třinci, Třinec to povolil a čekali jsme, co z toho bude, jestli teda bude oboustranný zájem, jo, jestli on ze začátku ten zájem měl, ale když viděl, že opravdu jako jsme na špici, hrajeme na špici, že moc jsem do toho nezasahoval, do té sestavy, tak si to vyhodnotí sám. A což je potřeba respektovat, protože on nebyl náš hráč, ale tady působil velice dobře i povahou, charakterově, takže tam jako nebyl vůbec problém, ale rozhodl se sám a nakonec ukáže sezona. Jo. Ale já si myslím, že my jsme proto brali Černína, protože je v něm obrovský potenciál. Dneska mi volali scout ze Slavie po tom včerejším zápase, kde se hodně líbil Černín po včerejším zápasu. Takže my jdeme spíš tady touto cestou, spíš bych tam stejně stavil víc toho Černiu, protože je náš a je tam velký potenciál znova ho někam zobchodovat. Jo. A on i taky Černě pochopil, že jeho spoluhráči Jurásek, Fila jsou ve Slávii, jo, který ještě ani nehrávali, když on byl prostě v základní sestavě. Takže i on prozřel a pro nás je ten Černín spíš dál, než třeba bychom tam měli zrazovat Davida Gáče. Pane Kvinda, rozhlas. Jak jste zmiňoval, že
tu sestavu jste moc neměnil, tak teďka už máte nějakou, které věříte do startu té sezóny, nebo čekáte, že po těch obměnách budete chvilku hledat to složení? Pan předseda se mi tak jak mi připomíná pořád tady tu Slávy, takže furt sami jsme, že stejně mi stačí 13 hráčů. Jenže ono to je hrozně těžké, když vyhráváte, tak nechcete to prostě měnit. Je mi líto těch kluků, kteří tolik pravidelně nehrávají, ale víte co, když tam to funguje a když nejsou ty kluci zranění, jo, nejsou vykartovaní, no tak pořád, když se vyhrává, valíte to před sebou a věříte tomu, co prostě funguje. Jo? Že kdyby to nefungovalo, tak se můžeme bavit, zkusíme nějaké změny, zkusíme nějaké rošády, něco, co nám nefunguje, zkusíme vyměnit, ale ono to v podstatě 2 roky tak nějak fungovalo a i ty hráči, kteří tady jsou, jo, tak už jsou začleněni do nějakého toho způsobu hry, který tady hrajeme, když kolikrát to prostě není líbivý. Všichni máme před očima, já vím, Guardiolu, já mám rád od něho tréninky a tak dále, ale musíme si uvědomit, jaké tady máme hráče, jaké máme vůbec možnosti a na to my se snažíme postavit takový ten náš takový skromný, pokorný fotbal. Jako, jo. Který nám přinesl ty úspěchy a úspěchy přinesl nám tady ty umístění a opravdu je pak líto těch kluků, kteří hráli míň. Jo. Vlastně tak to je, to profesionální fotbal a to musí každý respektovat tak nějak. No. Jo, a nakonec si ta Slavia včera, když jsme se bavili, tak má 30 hráčů, si tam nechávají kvůli pohárům, ale zase uvidíte, že dojde pohár ve čtvrtek s těma s Gibraltárem a zase tam postaví stejnou tu sestavu, která mu fungovala. Jo? Takže ono to není jenom tady, třeba Brickner měl 11, a to nechci vzít jako příklady, jo? Ale Brickner měl 11, ten zbytek byly prašivky, jo? Který byly bokem a já to tak nechci, ale prostě věříte tomu, co funguje prostě. Jo? A asi jsme ji dobře trénovali, když se nám vyhýbali ty zranění. No? Když se tady zeptal pan Hladí, říkal 7. místo, s tím se stotožňujete nějak, nebo ještě přece, když pomýšlíte po těch sezónách? Kdyby to bylo 7. místo po podzimu a byli zachráněni, jo, tak bych si asi koupil dobrou flašku rumu, ale... Co jsi nedělal, nevíte. Jo. Takže určitě bychom byli, protože já jsem to říkal úplně na úvod, ono fakt to bude hrozně těžký pořád dokazovat v té druhé lize tu kvalitu a už nás neberou, i po tom včerejším zápasu nás neberou prostě jako nějaká líše, tak jak jsme byli v tom, jo, když jsme skončili druzí, tak my jsme nastartovali dobře tu podzim tím, že jsme nebyli žádný favoriti. Pořád nás brali jako že nováček, který skončil 9., myslím, a v 10. jsme skončili 9. a pořád nás nebrali, ale my jsme se tam vyhoupli dokonce na první místo a tam nás začali pomaličky brát a respektovat, jo. Ale tak, jak my se připravujeme na soupeře, tak se připravuje soupeři na nás a je to opravdu hrozně těžké dokazovat a vidíte, že to se děje v špičkových top manšaftech, jo, že Barcelona vám vyletěla a pak i z toho dobu měli křivku dole, kde trvalo, než zase to mužstvo dali dohromady. Já jsem fanoušek Juventusu a Juventus 9krát po sobě získal Scudetto a 2 roky už po sobě to Scudetto nemá, že jo. Předloni byl Inter, teď byl Milan a zase ten Juventus to mužstvo buduje, aby zase mohl na ten vrchol, jo, takže to potká každé mužstvo tady toto. Z toho hlediska ještě, když se vrátím k tomu včerejšímu utkání, tak nám do hlediska, nebo do nejbližších zápasů nám to vytěsní spíše ublížilo. To uvidí tak. Může to být tak, že samozřejmě budou k nám mít i obrovský respekt, protože byl tam trenér Vlašiny se podívat, Martinisky určitě. To, co mám zprávy, že mi volají v podstatě z celé republiky, s kým jsme to vůbec hráli, že tam nejdřív ty údaje nebyly. Takže i tady ten respekt je obrovský a teď jak to využijeme v soutěži. No? Michal, třeba vnímáte, že vlastně mají ti soupeři jinak než na 3 roky zpátky? No, tak jako určitě můžu říct za to, že se k nám chovají už jinak, trošku jinak nás berou, už se jinak na nás přitahují, už nás neberou, že přijede nějaká líšeň, když jsme tam byli první rok, tak
nedojeli do Chrudimi, syn druhý kolo to bylo, že byli ven, třetí tak nějak. Tak se ptali, odkud jsme vůbec a odkud jsme přijeli. A takže se nám tak trošku vysmívali a teď už je to úplně jiný. No. Teď už nám to trošku jinak. Já bych ještě k tomu, že samozřejmě i těch pět hráčů, který nám teď odešlo, tak byli vyskautovaní, že už na nás právě jezdí skauty z těch ligových oddílů. Rolinka dokonce skautovala právě Slavia Praha. Jo? Takže už nás sledují, včera tam byli skauti, že který by volali a tak dále, tak jak říkám o Černovi. Jo, takže i tady už jsme víc sledovanější než předtím, že jo? Velice oblíbená osobnost tady byl Reteno Elekana, pak tady nějakou dobu nehrál. V jakém stavu se vám ten hráč vrátil? Je třeba víc vycepovaný stran bránění, nebo je jiný, hraje jinak trošku po angažmá pod pulpitem? Přijde mi, že hraje trošku jinak, přijde mi, že takový zodpovědnější směrem dozadu, někdy až moc. A on, když se vrátil po roku, když nehrál, tak opravdu bylo vidět, že ten rok mu prostě hodně zmeškal, protože přeci za ten rok si vemte, kolik zápasů jsme odehráli, kolik tréninkových jednotek jsme prodělali. A on za ten rok, co mi pak řekl, on neabsolvoval v podstatě, on za rok jezdil na kole, jo, maximálně. Takže určitě mu to pomohlo. Já si myslím, že mu to i pomohlo, ale mu to pomohlo i v tom, že i na tom Žižkově to nebylo jednoduché. Jo? A teď nechci pulpit, nechci finance a tak dále, ale nebylo to jednoduché, oni hráli o sestup, jo? Ani on tolik té minutáže, asi kterou si představoval, a prostě neměl. Jo? Ale já si myslím, že mu to pomohlo v tom, že si asi víc váží, že je tady. No? A vy ho vidíte v nějaké rotaci, kterou máte sám pro sebe udělanou? Proto jsme chtěli, aby se nám vrátil. No. Ale když nám dá Ulbricht na tom jeho postě finálku, když nám bude vypadat líp, tak nemůžu zase jenom, protože i toho Gio mám rád. Jo, prostě myslím si, že by měli rád ty s tou nejlepší formou. Jo. Ono, jasný, já s těma klukama jsou 6x, 7x týdně na tréninkách, vidíme, jak pracují, a pak určitě tady na tribuně pár diváků začne rvat, střídej Elekanu a tak dále, takže s tím naprosto počítáme, ale je opravdu dobré vědět, že to stavíme na těch prostě hráčích s tou nejlepší formou a s tím, že věříme, že ta momentálně ta jedenáctka bude schopná ten zápas zvládnout, vyhrát. Jo. Ale může tam být místo Ulbricha, protože teď se tam víc jeví Ulbricht, jo, a může se stát cokoliv. Pan Polok. Já bych se zeptal ještě pana Hladíše na věc, která se úplně netýká ty nadcházející sezóny. Jak vnímáte to rozhodnutí, že do budoucna během pár roku bude potřeba mít i ve druhé lize umělý osvětlení a potom i vytápěný trávník? Já jsem tam byl na vědání, bylo zdojeno tím, že je potřeba neustále zlepšovat podmínky pro fotbal, co čím souhlasím samozřejmě. Bylo řečeno, že nebudeme přijímat takové opatření, tak to nikam nikde nepůjde. Tak jsem souhlasil s tím, že samozřejmě my se liší, snažíte to, víte, pár roku tady něco chodíte, tady se něco neustále lepší. Očkování teda byla třeba rokama, dneska slušné prostředí na druhou ligu. Říkal jsem to, jestli televizní práva přinesou 4 miliony navíc, kvůli tomu, že můžeme mít osvětlení, tak to uděláme, proč ne, když nám na to dají peníze. Jestli nám pomůže obecně druhá věc, to je taky možný, a jestli nikdo, tak samozřejmě to není reálné, protože sami to nezvládneme. No. Čili já jsem s tím, že čím lepší podmínky pro fotbal, tím fotbal lepší, to je jasný, ale musí to někdo říct komplexně, a musí vědět, jestli se vezmou peníze, no a jak to bude dál. Já mám plán takový, že se projedná výboru, už projednávali, v podstatě dělám jako studii, co znamená tady osvětlení nějaký, jestli je ho kam umístit vůbec takové věci, jestli jako jestli peněz a jak byl po volbách, tak půjdem znova na vedení města Brna, tady jestli nám pomůže nebo ne. No. A pak stavisko k tomu zaujíme na fázi.
Nikdo ani nejde, podle mě, to není jen na nás, to není řešení, to je SK, že je zájem samozřejmě. Takže neměl se třeba tam obavy, byli, jak jsem se dočetl, naprostá většina klubů s tím souhlasila, že by se třeba i na druhou ligu museli do budoucna stěhovat. To, zatím to nejším, protože to je ještě dva roky, je potřeba o tom jednat, udělat studia před, zjistit peníze, jak to si je zhostíme dál. Navíc tam bylo řečeno, to je mezi zrádky, řeknu, že samozřejmě to nemusí dát přísné zrádku, že nikdo, když nebude pomoc nějaká, tam může, tak se dá udělat třeba výjimka. Ale vždycky teď to postavíme striktně, 24 tuším osvětlení, 27 vyřívání, že jo. Samozřejmě říkám, než uděláme studii, máme šťávu nějakou a máme čím svítit, to naše nevím teďka, kolik tady stálo, tak není o všem bavit. Až to mě do ruce, tak začnu s tím pracovat. Děkuji. Takže teď tam ten nejmladší asi mezi novináři dal přednost nejstarším, panu Polkovi. Vás neznám, jste pan Tručka? Tručka jako měl, tak se to odhadl asi. Takže Tručka deník, prosím. Značně, jak máte hned, zeptal bych se nejdřív na zdravotní stav, jestli pro mě vlastně bylo veselé, hodně už taky pomluvu, tak jsou všechny pořádku. A pak, když jsem koukal právě na tu dvojici Fernandu Premium, tak to byly právě třeba ty mladíci, kteří nejvíc zaujali v tom rostu a mají třeba největší potenciál, dá se to tak třeba říct. Asi jo. A ještě pak jsem se chtěl zeptat, že jsem taky koukal, že často dávají góly defenzivní hráči, třeba po standardkách. Je to něco, čím se chcete i dál prosazovat, než třeba pracujete? Víte, ono dopředu nikdy nevíte, kdo vám ten zápas bude rozhodovat, kdo to potáhne, protože tři roky zpátky, když jsem sem přišel, tak třeba nám Zikl dal 6 gólů, jo? To znamená, jsme spolu jeli na Zikla. Pak přišel Honza Silák, který dneska přestoupil. Přišel Honza Silák, věřil se Silákovi, nakonec Silák to začal potvrzovat, a taky v prvním ročníku dal 6 gólů. Pak v druhém ročníku už tam jich měl, myslím, 8-9. Vůbec se nevědělo, protože já jsem si z Málka dělal vždycky srandu, protože já jsem Málka viděl snad 10 let. Jo, a on ani ve třetí lize mi nikdy nedal tolik gólů. To znamená, nevíte dopředu, že Málkovi to tam začne takhle zlepit, takhle to tam začne padat. No a věříme, že to... A mně je to jako v podstatě jedno, kdo dá góly. Jo. Vidíte, že z hostovní dali obránci. I Ondra Ševčík byl jeden z našich nejlepších střelců, jo, když se prosazoval po standardkách, takže když vám to nejde ze hry kolikrát, tak si, ze hry, tak si musíte poradit nějakou to standardkou. No a Málek taky, já jsem se z něho dělal srandu vždycky, říkám, ty jdeš kopat ze 20 metrů trestně a standardku a ty to nedokopneš po penaltu. Jo. Takže a pak mu to začalo padat a nebyl důvod mu ten balón pak brát, že jo, když a on nám udělal pár rozdílových bodů, jo, já si pamatuju, v Táborsku to trefil úplně ze strany ve Vansdorfu a to byly všecko vítězné góly. A mě v podstatě, když Michal rozhodne zápas na Dukle po standardce, tak mě to jedno, ale ono obecně nejsou prostě útočníci, nejsou ofenzní hráči, nejsou kreativní hráči v Česku, prostě nejsou. Jo, vemte si, že tu jsme hráli s Baníkem před měsícem a za ně možná v základu jako jednička do útoku nastoupí Tyžany, který byl v Táborsku. Před půl rokem tady nastoupil za Táborsko, byl v Třinci. A vemte si, Plzeň si vzala Rendu Dědiče, jo, který je z Třínce, jo, a to s ním hraje poháry, ten nastoupil v pohárech, jo, v tom, nevím, to hrál v Dánsku, nebo oni to hráli v Norsku. Takže obecně ty hráči prostě nejsou a nejsou peníze, a abyste mohli nákladné hráče přivízt, takže proto i ta cesta z té druhé ligy je taková asi pro ty ligové mužstva nejschůdnější a dívají se po tom, co dává goly ve druhé lize, takže my zase musíme s tím pracovat a věřit tým klukům, který tady jsou, že třeba bude ten Zikl, bude teď jazyček na váha, bude to ten Vandas, jo? Bude to ten Matocha, který dával včera góly. Jo? Takže ta zodpovědnost se musí přenést na ty další hráče, co budou na tom hřišti v tom zápase. No? Dopředu to nikdy nevíte, no? To ani nevíte ani Messi, kolik on dá gólu. A
ještě kolem Michal, tak nějak tím, že jste se třeba stal kapitánem, mění se pro vás nějak ta role v kabině, nebo tak nějak zůstáváte na tom svém? Jo, tak role se určitě mění, točí se to víc kolem mě, ohledně co se týče kabiny a tak dále, jak říkal trenér, jsou prodloužená ruka, ale i hodně David Pašek do toho mluví, i když není tak emotivní třeba jako já. Já ty emoce dávám víc najevo, ale Paša je takovej, bych řekl, trošku mentor. Prostě mladý, chodí, ptá se a tak, takže... Ale jako já to úplně nevnímám, neupínám se na tu kapitánskou pásku. Prostě pro mě je důležitý tak, aby ten mančaf šlapal na hřišti a táhl se zadem po vás. Takže si tohle. Takže právě třeba k těm vašim osobním cílům na hřišti chcete být takovým hlavním lídrem té obrany? Jo, tak určitě to máme postavené dobře na organizaci hry, kdy jsem to tam měl ze Ševou na Povel, teďka se do toho dostává Kuba Černý, který vypadá fantasticky, musím říct, hodně na sobě pracuje teďka, to bych vyzdvihl. A i Paša se do toho dostává, Luty taky, takže máme to dozadu hodně dobře poskládaný a věřím tomu, že to do sezóny půjde dobře. Děkuji. Mám dojem, že jsme všechno vyčerpali. Další otázky nemáme tedy, tak já bych ukončil dnešní konferenci s tím, že vás tady rádi uvidíme a budete nám buďte k nám milosrdní, no, i když bychom třeba to druhé místo, kde jsme dlouho, ale tak drželi, neodrželi. Děkuji vám.